Plainfield bylo malé město, kde se všichni navzájem znali. Když zmizela majitelka místního železářství Bernice Wardenová, nikdo nepředpokládal, že by skončila v rukou místního podivína Eda Geena. Když však policisté šli jeho farmu prohledat, našli něco nečekaného. To, co našli, ale později vešlo do dějin. Z Eda Geena se stal asi nejznámější šach, který inspiroval mnoho filmů. Jeho případu si všiml spisovatel Robert Bloch, který podle něj napsal román Psycho. V něm vystupuje obtloustlý majitel hotelu Norman Bates, který se převléká za svou matku a trpí schizofrenií. Román byl později zpracován do filmové podoby Alfredem Hitchcockem. Ed byl ale inspirací i pro postavu Leatherface v kultovní sérii Texaský motorovou pilou. Dále pro postavu Hannibala Lectera ve filmu Mlčení jehňátek. Jako inspiraci pro hudební tvorbu tento případ využila skupina Mudvayne, Bloodsucking Zombies from Outer Space či skupina Ed Geen, která se po Geenovi rovnou pojmenovala. Edward Theodore Geen se narodil 27. srpna 1906 v La Crosse ve Wisconsinu, a to matce Augustě Wilhelmine Geenové a otcovi Georgeovi Philipovi Geenovi. Byl to druhý chlapec v této rodině. Ed měl staršího bratra Henryho. Od klidné rodiny měli opravdu daleko. Ed s Henrym měli velmi kruté dětství. Augusta byla totiž fanatická věřící katolička. Svým synům kázala proto naprosté šílenosti, které v této době byly velmi zastaralé. Říkala, že ženy jsou hříšné nádoby obcující s ďáblem. Samozřejmě kromě ní samotné. Všechny ženy jsou zlé a promiskuitní nástroje ďábla. Každé odpoledne chlapcům četla úryvky z Bible. Vybírala hlavně ty, kde se mluví o smrti a božské odplatě. Augusta každý den chlapcům vtloukala do hlavy, jak je svět ohavné místo plné nemravností a oni nesmí těmto hříchům podlehnout. George, tedy otec chlapců, samozřejmě nesnesl vůbec dobře takovou výchovu. Na níž měl ještě k tomu svůj podíl. Začal hodně pít. Kvůli pití si nebyl schopný udržet žádnou práci. Pracoval jako tesař, koželuch a prodavač pojištění. Když ještě rodina bydlela v La Crosse, vlastnil Geenův otec obchod s potravinami. Kvůli problémům s pitím musel svůj podnik prodat. Celá rodina se nakonec přestěhovala do izolace na 63 hektarové farmě ve městě Plainfield ve Wisconsinu. V izolaci žili zejména kvůli Augustě. Ta krom náboženských fanatistických řečí upozorňovala i na živoucí příklad toho, jak mohou chlapci skončit. Vybrala si svého manžela. Neustále chlapcům předhazovala, jaký je George opilec, nápadník a produkt toho nemravného světa, který ztratil práci a nemá peníze. Augusta jim pohrdala a chlapcům mnohdy dokonce říkala, že skončí jako jejich otec. Tresty byly na denním pořádku. Chlapci byli naprosto izolováni. Augusta nechtěla žádné cizince v okolí farmy. Myslela si, že chlapce tak ochrání před zlem. Ed s Henrym opouštěli farmu pouze, když museli do školy. Augusta je pak učila dokonce doma, protože se chlapci začali socializovat s dětmi. Hlavně Henry byl víc průbojný a začali mít svůj rozum. Později kluci chodili vypomáhat do různých prací. Ed byl popisován jako plachý a tichý chlapec, který si mluvil sám pro sebe a smál se vlastním vtipům. Augusta chlapce tvrdě trestala, když se pokoušel přátelit s vrstevníky. Ale i tak si Ed Geen vedl poměrně dobře. Ve škole vynikal ve čtení a byl pracovitý. 1. dubna 1940 zemřel ve věku 66 let George Philip Geen na srdeční selhání způsobené jeho alkoholismem. Pro rodinu to byla rána. Augustě to bylo víceméně jedno. Trápila jí hlavně absence pracovní síly na farmě. Také přišla o nikoho, kdo nosil domů peníze. A tak chlapci museli začít s drobnými pracemi, aby pomohli s financemi. Samozřejmě byli puštěni pouze do práce a z práce museli na farmu. Ed si s dospělými moc nerozuměl. Byl to plachý a citlivý muž. Takový podivín. Nejlépe si rozuměl s dětmi a rád je sousedům hlídal a hrál si s nimi. Je to docela bizární, když uvážíme, čeho se později dopustil. Myslím si, že děti mu byly rozumově bližší. Ed ke své matce nezdravě přilnul a vzlížel k ní i jako dospívající a později dospělý muž. Pomalu se začínal své matce bouřit. Nejen, že už nevěnoval pozornost augustiným řečím o nemravnostech a chtíči, ale našel si dokonce rozvedenou matku dvou dětí. S tou chodil, tedy porušil veškerá varování jeho matky. Navíc se chtěl ke své přítelkyni i nastěhovat. Eda chování jeho bratra velmi znepokojovalo a reagoval na to šokem. On sám dbal na Augustu a tohle bylo pro něj bolestivé.
16. května 1944 se stala podivná událost. Dodnes se přesně neví, co se stalo. Nejpravděpodobnější teorie se přiklání k tomu, že to byla Edova práce. Nicméně za ní oficiálně nebyl nikdy odsouzen, byť byl po oné události podezírán policií. Ed totiž v ten den vypaloval plevel na pozemku farmy. Oheň se mu ale vymkl z rukou a na místo byli povoláni místní hasiči. Na konci dne hasiči oheň uhasili. V tu dobu Ed Gein nahlásil zmizení svého bratra. S lucernami a baterkami pátrala skupina po 43-letém Henrym Geinovi. Jeho těla si všiml nejdřív Ed. Ten navedl pátrací skupinu k místnímu nálezu. Podivné bylo to, že tělo leželo obličejem dolů. A ještě podivnější bylo, že Henry nebyl ani popálen a zraněn. Příčina smrti bylo selhání srdce a udušení vlivem kouře z požáru. Nicméně později se odborníci zabývali touto událostí podrobněji. Došli k závěru, že Henry měl na hlavě modřiny a jako pachatele označili Eda Geina. Jako motiv mohlo být hlavně to, že Henry se vzepřel Augustě, kterou Ed fanaticky obdivoval. Vyřadil tak ten zlý a zkažený element v rodině. Po Henryho smrti zůstala Augusta s Edem sami. Ed se o ní staral a opravdu ji miloval. Augusta dostala v roce 1945 mrtvici. Byla se svým synem svědkem chování jednoho muže jménem pan Smith u jeho domu. Ten byl svého psa. Z domu vyšla rozhořená žena a křičela na Smitha, ať toho nechá. Augusta pak Edovi rozhořčeně řekla, že ta žena není za Smitha provdána. A je to nevěstka. Nemá s ním sdílet tedy lože. A je to nečistá nádoba ďábla. Další mrtvici prodělala jen o pár měsíců později. Augusta nakonec zemřela ve věku 67 let 29. prosince 1945. Ed byl její smrtí naprosto zdrcen. Odešel mu jediný přítel a jediná pravá láska. Byl na světě absolutně sám. Ed po smrti matky bydlel stále na farmě. Z matčiny ložnice si udělal svatyni. Zabednil také veškeré další pokoje, která matka používala jako horní a spodní salonek a obývací pokoj. Tyto pokoje byly netknuté a uklizené. Sám Ed žil jen v jednom pokoji a využíval kuchyni. Ty jeho pokoje byly naprosto zanedbané. Ed se úklidu vůbec nevěnoval. Krom drobných prací se věnoval jen četbě. Časopisy, které si vybíral, zahrnovaly okultní vědy, kanibalismus a nacistická zvěrstva. Zaujala ho zejména Ilse Koch, která využívala tetované vězně a z jejich kůže nechala vyrobit stínidla a další předměty. Také četl o ženské anatomii. On sám samozřejmě žádnou ženu neměl a znaky přírody se již hlásily. Nemyslel však na sexuální styk se ženou. Spíše se jako žena cítil a chtěl se jí stát. Toto však nebylo možné. Ed Gein byl posedlý stále jeho matkou. Posedlost se zmítila v tom, že jí miloval a také v tom, že jí svým způsobem i nenáviděl. Gein dostával od roku 1951 dotace od federální vlády na svoji farmu a také prodal menší pozemek, který vlastnil jeho bratr Henry. Mezi lety 1947 až 1952 měl období, kdy drancoval místní hřbitovy. Začal to tím, že se dozvěděl o pohřbu jedné paní ve středním věku a šel její čerstvý hrob vykopat. Poté se už nemohl zastavit. Provedl až 40 nočních návštěv na třech hřbitovech. Při tomto drancování se cítil jako omámený. Vybíral si hroby žen, které byly ve věku jeho matky a ty ženy musely být také pohřbeny nedávno. Exhumoval pouze 9 těl, která si odnesl sebou domů. Při ostatních návštěvách zažíval jen pocity v úzovkách tranzu. Sice odhrabal hlínu, ale nechal hrob v pořádku a domů přišel bez těl. Rakve v tu dobu byly uvnitř dřevěných desek a asi 61 cm pod povrchem v písčité půdě. Ed se k těmto činům přiznal později a hroby, které vykradl, i popsal. Jedna z rakví obsahovala jeho páčidlo, další byla prázdná. On samozřejmě ta těla vyhrabal, odnesl si je a hrob uvedl do původního stavu. Gein měl mít pomocníka, a to místního mentálně zaostalého tuláka Goose. Ten později skončil v útulku. Ed byl posedlý ženským tělem, které se podobalo matce. Po vykradení začal se svojí v úvozovkách uměleckou prací, která vešla do historie. Jelikož se Ed sám nemohl stát ženou, chtěl si vyrobit alespoň ženský oblek z kůže, aby se mohl stát jeho matkou. Doslova jí chtěl v úvozovkách vlézt do kůže. Popřel, že by měl sexuální styk s těly. Jeho odpověď byla prostá. Těla příliš páchla. Než si povíme o tom, co s těly vlastně prováděl, podíváme se na vrátky, které mu prokázány byly, a na další, které mu prokázány nebyly. Ono první mu prokázána oficiálně nebyla, i když bylo jasné, že to Ed Gein spáchal. První obětí byla 51-letá Mary Hoganová v roce 1954. Ta vlastnila motorest nedaleko Geinovy farmy. Byla to rozvedená žena, takže se o tento podnik starala sama. Ed vytáhl revolver a zblízka jí postřelil hlavu. Tělo si odvezl v dodávce na svoji farmu. Ed Gein byl odsouzen až za druhou vraždu.
Drew, která prozradila Keenovu minulost a všechna zvěrstva, která spáchala. Ráno 16. listopadu 1957 zmizela 58-letá majitelka železářství v Plainfieldu Bernice Wardenová. Nákladák byl stále zaparkovaný u železářství, takže bylo jasné, že nikam neodjela. Za celý den neměla Bernice zákazníky. Bohužel to nikdo za celý den nenahlásil. Syn Bernice, Frank Warden, byl shodou okolností zástupce místního šerifa. Když šel večer okolo 17.00 do obchodu pro kasu, našel ji otevřenou a také našel krvavé skvrny na podlaze. Frank si vzpomněl na místního podivína Eda Geena. Den před zmizením Bernice se do obchodu stavil pro nemrznoucí směs a tu mu Bernice objednala na další den. Ed měl také na Franka zvláštní dotaz. Ptal se ho, zda bude druhý den pryč, což vypovídá o tom, že Ed nebyl jeden z těch inteligentních. Frankovi to připadalo divné. Ed byl sice svérázný, ale nikdy by nikoho nenapadlo, že by to mohl být. Byl to pro všechny jen plachý a tichý muž, který si mluvil sám pro sebe. Bernice ráno vypsala paragon na tu nemrznoucí směs a ten se v obchodě pak našel, což znamenalo, že tam Ed Gein byl. Policie tedy jela k farmě Eda Geena provést domovní prohlídku. Ed sám byl zatčen v místním obchodě s potravinami ještě ten večer. Na farmě tedy Geen nebyl a policie mohla celou farmu prohledat. Když policie přijela, nestačila se divit. V kůlně sám Frank Warden našel bezhlavé tělo své matky. Bylo zavěšené na háku hlavou dolů a vyvržené. Policie to později nazvala jak v úzovkách, kdyby někdo kuchal jelena. Její hlava se později také našla. Zjistilo se, že byla opět střelená zblízka puškou ráže 22 a všechno zmrzačení bylo provedeno až posmrtně. To ovšem byl jen začátek. Doma našli neuvěřitelný nepořádek. Když se policie podrobně podívala po domě, našla tyto předměty. Celé lidské kosti a fragmenty. Odpadkový koš vyrobený z lidské kůže. Potah na židle vyroben z lidské kůže. Misky z lebek, lebky na sloupcích postele, ženský oblek vyroben z lidské kůže, skalp Mary Hoganové a celá její lebka, srdce Bernice Wardenové připravené na kamnech, ženská kůže stažená z pohlavních orgánů a fragmenty oblasti prsou, pásek vyrobený z prsou, čtyři nosy, stínícko z lidské tváře a nějaké náhrdelníky z hrtů a nechtů. Bylo zajímavé, že dva kusy kůže z ženských spodních partií patřily prokazatelně mladým dívkám, zhruba kolem 15 let. Našly se také šaty, které prokazatelně patřily mladé dívce. Tyto artefakty byly vyfotografovány v kriminální laboratoři. Fotografie jsou veřejně dostupné, ale nedoporučuji je vyhledávat slabým povahám. Poté bylo vše zlikvidováno. Dodnes najdeme různé repliky, samozřejmě vytvořené imitací lidské kůže. Při výslechu byl povolán i 16-letý mladík, jehož rodiče se přátelili s Edem Geenem. Ten uvedl, že našel v domě jakési zcvrklé hlavy, které Geen popsal jako artefakty, které mu poslal bratranec, jenž sloužil za druhé světové války na Filipínách. Ve skutečnosti to byly lidské skalpy, které Geen používal jako obličejové masky. Odtud právě pramení inspirace pro Leatherface z texaského masku motorovou pilou. Při výslechu se s Edem Geenem policisté moc nemazleli. Šerif Arch Lee měl omlátit Geenovu hlavu o zeď. Tím ovšem jen prodloužil vyšetřování, protože to znevážilo Geenovo počáteční přiznání. Šli později zemřel na srdeční selhání ještě před samotným soudem. Údajně na tom mělo podíl trauma z Geenových činů. Kromě Hoganové a Wardenové byl Geen podezřelý i z dalších nevyřešených případů ve Wisconsinu. Osmiletá Georgina Jean Wecklerová zmizela 1. května 1947. S Jeanem se shodoval pouze typ vozu, který poblíž místa zmizení dívky svědci viděli. Nicméně je to nepravděpodobné, protože si Ed vybíral starší ženy a děti měl obecně velmi rád. 15-letá Evelyn Grace Hartleyová zmizela 24. října 1953. Ed Geen byl poblíž místa zmizení, ale vinu popřel. Dokonce šel i na detektor lži, kterým prošel. Na farmě se ostatky dívky nikdy nenašly, nicméně to pořád nevysvětluje ty dva kusy kůže, které patřily mladým dívkám ve věku Evelyn. 41-letý Victor Harold Travis zmizel i s autem a svým kolegou Raymondem Burgessem, a to 1. listopadu 1950. Gina s ním spojovalo to, že oba muži lovili v blízkosti jeho farmy i přes jeho námitky. Ovšem pořád je tu ten fakt, že se Ed Geen zaměřoval pouze na ženy. Krom těchto všech zmizení byl Geen podezřelý i z únosů 16-leté Judy Rodenkalové. Zmizení Jeanova souseda, 32-letého Jamesa Walshe, a pro potenciální účast na zmizení 30-leté Irene Keatingové. Krom vraždy Bernice Wardenové mu však nic jiného nebylo prokázáno, i když se přiznal i k vraždě
Mary Hoganové. Také se přiznal k tomu drancování hřbitovů. 21. listopadu 1957 byl Ed Gein odsouzen za vraždu prvního stupně. Byla mu však diagnostikována schizofrenie. A místo k soudu byl přijat do Central State Hospital for Criminally Insane, tedy do maximálně zabezpečeného zařízení ve Vaupunu, a poté byl převezen do Mendota State Hospital v Madisonu. V roce 1968 lékaři určili, že je Gein duševně způsobilý pro soud. Soud začal 1. listopadu 1968 a Gein se hájil tím, že si vlastně nepamatuje, jestli Bernice zabil záměrně, nebo to byla nehoda. Geinův proces se konal bez poroty. Ed Gein byl shledán nevinným z důvodu nepříčetnosti vlivem schizofrenie. To znamenalo, že nešel do vězení, ale šel do ústřední státní nemocnice pro kriminálně duševně nemocné. V psychiatrických léčebnách strávil zbytek života. Gein zemřel v Mendota Mental Health 26. července ve věku 77 let na rakovinu plic. Jeho hrob byl několikrát zvandalizován, protože to byla taková veřejně známá celebrita a nadšenci si chtěli ulomit kousek náhrobního kamene. Celý náhrobní kámen byl dokonce v roce 2000 ukraden. Nový náhrobní kámen je již neoznačený, zřejmě kvůli možnosti vykopání Geinova těla, ale stejně je místo jeho pohřbení známé. Jeho farma po Geinově zatčení byla takovou místní atrakcí. Pozemek se měl dražit, ale farma v roce 1958 vyhořela. Ed Gein na toto zjištění reagoval slovy, že je to jenom dobře. Geinova dodávka, kterou používal k přemisťování těl na farmu, se vydražila za 760 dolarů. Dnes by to bylo zhruba 7700 dolarů. A vítězem aukce byl provozovatel karnevalové show Bunny Gibbons. Ten si z toho udělal placenou atrakci. Dodnes je Ed Gein tak, který fascinoval celý svět. Jeho artefakty jsou ve velkém napodobované. Stejně jako stále vznikají filmy, seriály či povídky inspirované tímto případem. Ed Gein byl obětí i vrahem. Obětí své fanatické matky, která v něm pěstovala nejen schizofrenii, ale také neustálou obavu a zmatenost v sobě samém. Co si o celém případu myslíte vy? Napište nám to prosím do komentářů. Já se s vámi pro dnešek každopádně loučím. Mějte se a zatím ahoj.